Vítám vás všechny u dalšího videa. Dneska tady máme další video ze hry Brawl Stars a dneska si ukážeme jeden speciální skin na jednoho docela speciálního brawlera. Určitě jste viděli moje poslední video z Brawl Stars, kde jsem otevíral nový čestky. Co? Ne. Starý čestky. Těch čestek bylo hrozně moc a nepadlo mi vůbec nic zajímavého. Ale ti z vás, kdo se dokoukali až do konce tamtoho videa, tam byla jedna taková docela zajímavost na konci. Mějte se krásně a ahoj. Po dotočení videa jsem si chvilku hrál, nazbíral jsem pár čestek, ty jsem otevřel. Byl tam, dámy a pánové, byl tam Mortis, ne, se vždycky překliknu, byl tam, teď to zase nenajdu, byl tam Mortis, až na potřetí. Což pokud nevíte, Mortis je tadyhle ten mytický brawler, není to... Není to epický brawler, je to mythický brawler, což je nejzácnější rarita hned po legendárce. Takže další dost vzácný brawler mi padnul z Brawl Boxu. Já jsem ještě v tom videu říkal tohle. Pouze tísňová volání. Bez signálu, bez Wi-Fi, odpojeno. Prosím. Bože můj. 2 hours later. Tentokrát připínám zdat na Wi-Fi. Špatný pocit z toho mám. Tohle je Mortis, dámy a pánové, pokud to nevíte. A tohle je mytická legendárka. A tohle je mytická karta, která má docela v pohodě životy, docela v pohodě damage, ještě v pohodě víc etek, který vám v dnešním videu ukážu. Pokud vůbec neznáte tohohle brawlera, dneska poznáte a říkám vám, že je to skvělý brawler. Jediný problém tohohle brawlera je ten, že ho mám na dvojce, takže to vlastně není problém brawlera, jako spíš problém mě a ten problém je docela seriózní. Každopádně, koupil jsem se na ně tenhle ten krásný Nedvichkin, což z něj dělá něco úplně speciálního podle mě, protože tenhle ten Nedvichkin byl do hry přidaný někdy na začátku března za těch několik desítek, ne-li set mečů, co jsem za celý březen šel, jsem ho ještě ani jednou neviděl ve hře hrát někoho jiného. Věřím, že je dost speciální, nevím ani jestli byl nějak jako drahej, mám pocit, že jsem do něj dal asi 80 gemů, jak můžete vidět, gemy mi docela jako rapidně klesnuly zase, co já bych pro ten content neudělal, že jo. Jdeme se teda vrhnout do dnešního videjka, vy samozřejmě můžete dát like, pokud jste ještě nedali, můžete přihlásit odběr a můžete si zakoupit můj merch. To je z klasických keců všechno, my zapínáme solo showdown a jdeme si zkusit Mortise. S tím, že na konci videa bude ještě opening, koukal jsem, že tady mám jeden brawl box, tak třeba se poštěstí a ještě mi z něho padne Leon. To, ne, vážně, to kdyby se povedlo, tak... Ne, já nad tím radši ani nebudu přemýšlet, pak bych byl jenom smutný. Máme tady další Mortise, který se chce týmovat, tak se taky stýmujeme, že jo? Ježiš! S tím, že jsem zapomněl, že jsem zapnul ten mod s těma teoritama, takže jsem docela dostal slušně na zadek. Každopádně Mortisův etek je ten, že namíříte, pochopitelně, proč to říkám, a on se takhle přesune, švihne a ještě tím někomu sebere hápka, že jo? Je to skvělý etek, obzvlášť když se potřebujete někam dostat, třeba v Brawl Ballu, když se jako první chcete dostat k bolu, tak je to fakt úžasná věc, jo. Vypadá to, že jsme opravdu steamovaný, tak třeba to dotáhneme do té top dvojky. On mi zabil, kámoš, je tam ten hajz. To takhle. Jenomže můj Mortis je opravdu jen dvojkovej a je to katastrofální. Ale když se chcete takhle něčemu vyhnout, tak je to docela v pohodě. Jenom je teda opravdu dvojkovej, takže tohle video je takový spíš ukázkový. Ale Mortis se mám rád, já jenom prostě čekám, až mi začne padat z těch čestek. Ale třeba Spike, který už mám asi tak měsíc, tak toho jsem včera upgradeoval na 7, takže prostě jde to. Ale podívejte se, já už jsem teďka asi 4krát prcnul do té čestky, teď po 6. Do té čestky jsem klepnul asi 6krát, než se mi otevřela, takže jako je to docela slabý. A občas je ten jeho etek takový jako trošku nevýhodný, protože třeba se tím dostanete do míst, kam jste se dostat nechtěli, takže autoimice s Mortisem opravdu nevyplácí, je lepší se podívat vždycky, kam letíte, ale jako je úžasný se s ním dostávat z nějakých míst, kde se třeba hodně střílí, nebo kde prostě se bojíte. Tohle Rika ale fakt chci sundat, protože si myslím, že Riko si aktivoval super abilitku, takže jdu pryč. Dobře. A počkám se tady na ní. Pojď. Ne, Wi-Fi, no ne, ty nechoď nikam, jo? Ale toho Rika bych poprosil, aby přišel. No. Jo, třeba takhle můžete utíct z nějakých situací, jo? To je super. Utíkat s ním můžete úplně v pohodě. Ale není úplně nejsilnější. A je to prostě... Obávám se, že showdown nebyla nejlepší volba pro ukázku Mortise. Nejspíš se kouknu, jestli je ve hře teďka Brawl Ball a když tak se zahrajeme ten. může hitovat víc cílů najednou. To je super, jo, když stojíte takhle u těch třeba 3, 4, 6, u kterých jsem teďka já, i přestože teda hituju už zase jenom 2, tak je to super hitovat 2 věci naraz, jo, to stejný hráči, když se dostanete mezi dva hráči. Když po vás půjdou dva hráči, nebo budete hrát duo a bude po vás celý tým, tak tím můžete taky trefit dva hráče naraz. To je super. O, děkuju. Děkuju, že jsi mi to otevřel. O, děkuji za tohle. Takže mám 6 power cubeů, což si docela troufám říct, že jich mám teďka nejvíc na celý mapě. Hi Mark. Nazdar. Každopádně je tu tenhle ten Riko. Zkusím ho zabít, říkám. Yes! Mám první kill s Mortisem, tak teď jsem na sebe fakt pyšnej, přestože to byl úplně zbabělý útok na Rika, který vůbec nic netušil. Darryl, ne, nechci na tebe útočit, chtěl jsem jít do háje. A tak jsem chtěl ukázat Mortisovo super abilitku. Pokud se mi to podaří nabít, tak si ukážeme příště. Brawl Ball tu nevidím, zkusíme dát Siege. Já to risknu, zkusíme to a uvidíme, jak daleko se s Mortisem dostanu, jestli vůbec ten tým nějakým způsobem podpořím, a nebo jestli se mě pak pokusí reportnout jako nejhoršího hráče, který ho kde dostali do týmu. Tady vidíte, jo, ten jeho pohyb, právě jsem sebral tu součástku a úplně rychle se odvalil zase do háje, protože to je ten jeho etek, to je na tom ta super věc, jo. Každopádně pro sbírání součástek Mortis naprosto skvělá volba, protože jste všude dřív než ostatní. Teď záleží jenom o to, jestli si to dokážete taky vybojovat, protože s Mortisem se dobře pohybujete, ale velice špatně bojujete. I když teď jsem si dal kill a jsem na ně docela pišnej. No, tak tomu přenechám, o to už jsem přišel. Teďka seberu ještě tady jeden, pojď, seš můj, hezky. Pojď, hezky. Přímo u super abilitky jsem ho zastavil s tím, že máme Siege robota level 3. A já si jen tak stoupnu za něj a prostě počkám, co on udělá, a budu ho následovat. Tureta už je do něj. Děkuji, Dynamiku, to bylo skvělý, takže náš robot tam neudělá prakticky vůbec nic. Já jdu teda radši pryč, připravím se tady se začnou spawnovat součástky a budu první, kdo je sebere, protože to je asi tak jako jediný, co já tady teďka dokážu s tím brawlerem. Ten robot sebral 25%, je to dobrý, je to lepší než nic, ale není to úplně nějak jako moc na robota, jo? Tak hezky, toho jsem si docela podal a konečně se načetla super abilitka, což jsou prosím pěkně netopíři, který jsou docela jako slušně silný, a právě jsem si tady sundal dva brawlery se super abilitkou a normálním útokem. A mám teďka jednu součástku, druhou součástku. Tohle nezabiju Colta, ale jdu si pro... Nevím, proč jsem to udělal, vyplácal jsem super abilitku, ale musím říct, že jako Mortis tady teďka tak strašně pomáhám s tím sbíráním těch součástek. Já se za sebe normálně nestydím, já jsem na sebe normálně pyšnej v téhle hře a myslím si, že pro tenhle tým něco skutečně dělám, takže to super. Máme tady totiž dalšího Siege robota, který je tentokrát už 7. Colta tam někdo zabil, já tady asi fakt nejsem nápomocnej. Já tam vůbec nebudu líst, já s tím Mortisem vůbec nic nedokážu. Já jsem prostě sběrač. Nemůžu být útočník, nemůžu být obránce, já budu prostě sběrač. Takže počkám, až si čerbot chcípne, začnu se zase objevovat další součástky a prostě je všem čmajznu před ksichtem. Nebo před nosem, to se spíš říká. Takhle, tak před nosem je čmajznu. Každopádně, v součástkách jsme už zase dorovnali. Dej to sem. Já si to čmajznu, hezky. Tady se spawnuje druhá, dokážu ji vzít, aniž by mě někdo zabil, a utíct z toho, paráda. Hele, Broku, ta super abilitka úplně nebyla dobrá, jo. Každopádně, to jak se tady teďka sbírám, jsem si 100% jistý, že většinu těch věcí jsem tady nazbíral já, oni mě tak jako spíš brání. Už máme zase 11 součástek, což prostě, my tak dobře sbíráme tuhle sturu, že oni prostě nemají šanci už jenom kvůli tomu, jak dobře se tady sbírá teďka. Což znamená, 11kový Siege robot, jsem si 100% jistý, že tohle už je konec. Pošlu svou super abilitku, která má range jako svině, jako fakt až jsem nečekal, že má takový dosah. A teďka už tady klidně můžu pomoct, i přestože tady moc nepomůžu. Siege se vydařil, byl naprosto skvělej, 12 pohárků. Ocenění starplayera dostáváte za to, že zabijíte, a ne za to, že děláte třeba, že dáváte góly, nebo myslím tím teďka v Brawl Ballu, nebo za to, že sbíráte v Gem Grabu, nebo za to, že sbíráte součástky v Siege, vůbec ne. Starplayer je prostě ten, kdo dá nejvíc killů, a to byl u nás ten Brock, takže si toho starplayera asi zasloužil. Já mu to přenechám, já jsem se tady sebral svých 12 pohárků, jsem naprosto šťastný a vrhám se do dalšího Siege, protože tady ten mod mě docela baví. Upřímně Siege je snad nejzábavnější mod, který momentálně ve hře je. A hned po něm to pro mě bude showdown, a po showdownu Trezor, haste, a potom asi Brawl Ball, a nejvíc nesnáším Gem Grab. To je fakt jako strašně blbej mod, já nesnáším Gem Grab a hraju ho jedině, nikde ho nehraju dobrovolně vždycky, uteč, nestihl jsem. Já Gem Grab hraju vždycky jenom když tam mám token, abych si otevřel velký big box, jinak tam vůbec nelezu, protože to je tak otravný a tak nudný mod, to vám říkám úplně férově, jo. Myslím si, že nejsem jediný, kdo to tak má. Parádně, tady si skočím pro svůj součástku. Nita, mohla bys mě nechat na pokoji, holka blbá. Odevzdám to? Odevzdal. já jsem to odevzdal a v ten moment mě zabili, takže to bylo docela těsný. Každopádně, něčí strana si spavnula robota. Pane bože, je to ta naše, jak je to vůbec možný? Takže parádně, zase se to podařilo. Ta Nita je tady docela otravná, tak jako... možná bych se o ní rád postaral, ale nedokážu to, výborně. Náš robot je nejspíš mrtvý a napadá mě. Ty netopíři lítaj, což znamená, že Mortisovo super abilitka lze použít i přes objekty, zdi, budovy, cokoliv. Je to vyrovnaný 3×3, nevidím žádnou součástku, kterou bych mohl sebrat. Tady je. Dáš to sem? Nestačilo to. Tak to se nepovedlo docela. Každopádně, zjistil jsem, že Mortisova abilitka opravdu je použitelná kdekoliv. Čumím jako blázen, ale enemy tým se právě vytvořil robota, takže budeme muset bránit. Takže my budeme tentokrát ty, kdo budou bránit. Ale máme 100% a ten Siege robot je jenom kolikátkovej, 5-kovej, takže si myslím, že nebude problém. A i když se tam na chvíli snad objevila nějaká tureta, nebo co to bylo docela jako děsivý healovat robota, nevím ani jestli je to možný, jo. Tak jako tak, robot je mrtvej a my máme 83% a 6 součástek, což oni nemají momentálně ani jednu, takže se cítím docela dost v pohodě momentálně. Vyhnu se super abilice, částečně, 7×2 a 20 vteřin, vypadá to docela slibně. Dáš to sem? Občas se taky stane, že se s Mortisem docela slušně zaseknete mezi dvěma zdma, což je dost nepříjemný. A nebo se vám taky občas stane, že váš poskytovatel internetu je pěkný 9×7, oni to málem dotáhli. Teďka tady ten robot s naší pomocí, podporou samozřejmě, musí sundat tu enemy towerku, protože pokud se mu to nepovede, tak mám dost velký strach o nás, protože oni všichni mají 8, teďka bych to fakt rád dokončil. Ale oni se do něj docela brutálně pustili, do našeho robota tentokrát. Ani jsem tam nemohl pomoct, já jsem tam prostě přišel s Mortisem a hned jsem chcíp, proto jsem v tom minulém Siege říkal, že budu jenom pomáhat. Ale náš tým přišel tam Primo, přišel tam Barley, pomohli a dotáhli to do konce, což znamená, že mám dalších 12 pohárků. A musím říct, že Mortis je úplně, ale úplně skvělý brawler. Pokud to máte upgradeovanýho, tak se dá fakt použít úplně všude. Rozhodně patří momentálně mezi moje nejoblíbenější, společně se Spikem a asi Brockem. S tím, že jsem vám ještě slíbil opening na začátku videa, tak se koukneme, možná, že budeme ty čestky otvírat i dvě. Nepůjdeme, přece jenom je tady jenom jedna čestka, tak si ji teda otevřeme, třeba padne něco totálně legendárního. Padnula mi legendární Nita s legendárním Darylem. A tohle je z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud je určitě nezapomeňte pozitivně ohodnotit. Dejte mi like, odběr, kupte si merch a já se na vás těším zase v dalším videu. Děkuji vám ještě jednou za zhlédnutí, mějte se krásně a ahoj.